kapitán Exner. Kam pak? Na procházku. Do parku se nesmí. Nemá klid ani na dovolené. Co se stalo? Vražda. Vražda místního umělce je ale pro všechny velkou záhadou. Kdyby to bylo pro peníze, tak spalil tyhle obrazy! Neznámý, motiv nejasný. Smrt talentovaného ševce. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.